Žádáme cestující, aby při pohybu v kolejišti dbali své osobní bezpečnosti a nevstupovali do kolejiště před zastavením vlaku. Vážení cestující, rychlík číslo 1170 linky R26 společnosti Arriva ze směru Praha hlavní nádraží přijede na třetí kolej. Vlak dále pokračuje ve směru Písek a České Budějovice. Pravidelný odjezd ve 14 hodin 59 minut. Nepřibližujte se ke koleji, na kterou vyjíždí vlak. Žádáme cestující, aby při pohybu v kolejišti dbali své osobní bezpečnosti a nevstupovali do kolejiště před zastavením vlaku. Vážení cestující, rychlík číslo 1169 linky R26 společnosti Arriva ze směru České Budějovice přijede na druhou kolej. Vlak dále pokračuje ve směru Praha hlavní nádraží. Pravidelný odjezd v 15 hodin 1 minutu. Nepřibližujte se ke koleji, na kterou vyjíždí vlak.